V Bělotíně na Hranicku byly slavnostně vyhlášeny výsledky krajského kola soutěže Vesnice roku 2019. Za účasti ministryně pro místní rozvoj, zástupců ministerstva zemědělství, Olomouckého kraje, dalších hostů a hlavně 13 obcí, které se do ní letos zapojily. Je to skvělá soutěž pro Olomoucký kraj, protože tady se nehodnotí jenom, jak ta obec vypadá, jak se pečuje o zeleň, o životní prostředí, ale hodnotí se taky to, jak spolupracují s podnikateli, různé subjekty mezi sebou, jaký je pospolitý život, hodnotí se také, jaké třeba dělají projekty. Úvodní dílčí ocenění patřilo Babicím za dynamický rozvoj a provázanost obce s krajinou. Symbolické zlaté cihly zase putují do Partutovic za obnovu větrného mlýna, Grimova za rekonstrukci obecní stodoly a také do Bíškovic. Za rekonstrukci bývalé školy a přístavbu a změnili jsme tuto budovu na obecní dům. Bíškovice doposud neměly žádné kulturní ani společenské zařízení. Už dnes je využito minimálně dvakrát až třikrát do měsíce. Diplomy a finanční odměnu získali Radvanice za knihovnické služby, štíty za pořádání akcí, troubky za výchovu mládeže k ekologii a veselíčko za příkladnou péči o zámecký park a oživení místní historie. Pak už přišly na řadu hlavní ceny. Oranžovou stuhu za spolupráci obce a zemědělského subjektu v letošním roce získává město Ztištín. Že máme také na opékání selátko na rošt, že máme vykrmeného vepře na obecní zabíjačku, že nám funguje v obci hospůdka, kterou provozuje agrodružstvo Tištín, a sál, který byl vytvořený z brownfieldu. Zelenou stuhu za péči o zeleň a životní prostředí v letošním roce získává obec Dobrochov. Gratulujeme. Jsou to velké výsadby, jednak ovocných stromů, okrasných stromů. Vysadili jsme něco okolo 400 stromů, v letošním roce vysadíme dalších asi 1200. Máme velice dobře zpracované odpadové hospodářství, udělali jsme podzemní kontejnery na tříděný odpad, separujeme vypotřebovaný jedlý olej. Stuhu modré barvy za společenský život mají Vrchoslavice. My se do soutěže přihlásili poprvé a na žádnou stuhu jsme necílili, ale tak nějak jsme v ten společenský život doufali, protože v loňském roce jsme zvítězili v celé republikové soutěži Obec přátelská seniorům a před loňském roce jsme vysoutěžili celorepublikové Obec přátelská rodině. V hlavní soutěži o titul Vesnice roku skončili na třetím místě Partutovice na Přerovsku. Díky této soutěži můžeme ukázat a dokázat to, že ty malé obce v naší republice mají smysl a že to není jenom o nějakých velkých městech. Na druhém se umístili své sedlice na Olomoucku. Malá vesnička s necelými 200 obyvatel, pak už fanfáry ohlásily celkového vítěze. Takže tuto zlatou stuhu získává v letošním roce obec Bělotín, je to doma! My jsme si už v 90. roce řekli, měli jsme tady kluky, kteří prostě měli tah na branku. Řekli jsme si, že je potřeba mít základní jakousi filozofii a řekli jsme si tři body: práce, bydlení a školství. A potom je všechno ostatní. My jsme byty neprodali, naopak jsme jich 9x postavili, jsme jich zdědili a stavíme tady, když se páte naproti, další. Prošli jsme si s panem starostou, s paní ministryní vesnici, takže samozřejmě pan starosta se pochlubil, má se čím pochlubit, to je nutno říct. A když jsem potom přišel na to vyhodnocení, tak jsem nepochlubil o tom, že jsme na správném místě. Já jsem spíše vůbec ráda za tu soutěž jako takovou, protože já už jsem to tady říkala, není to o tom, která obec je nejkrásnější. Je to o tom, jak radnice komunikuje s občany, občané se svojí radnicí, jak tam pospolitě žijou, jak si pomáhají, a to je to, co hodnotí komise. Čím déle dělám starostu, tak si myslím, že je to dobré a že ty obce by se měly hlásit. Podporuju to a kde můžu, tak říkám, hlasme se. Kdysi dávno řekl jeden starosta, že ta obec, která se přihlásí, v podstatě udělá takovou mobilizaci a zjistí takové svoje skryté rezervy a podobně.
Mně to znělo jako fráze, ale věřím, nebo vím teďka, že měl pravdu a že opravdu to nadšení těch občanů je cítit prostě v té obci. Najednou zjistíte, že to, co prožíváte jako negativum, že se vedle toho rodí spousta pozitiv. Jo? A ta rekapitulace je úžasná. Ta rekapitulace je úžasná pro každého starostu. Jsou tam radostné okamžiky a ta soutěž, to jak kdyby sčítá to pozitivum. Olomoucký kraj tuto soutěž podporuje 850 tisíc korun ročně. A v letošním roce jsme dávali 300 tisíc korun pro vítěze, 200 tisíc korun pro druhého, 100 tisíc korun pro třetího. Vítězům krajských kol přes ministerstvo dostanou 1 milion korun a další milion potom dostane ten vítěz celonárodní. Mohl by to být třeba i Bělotín, reprezentant Olomouckého kraje. Výsledek bude znám v polovině září.